Čau a vítejte u mého nejnovšího GoPro tipu. V tomto GoPro tipu vám ukážu, jak pomocí členky připevnit vaši GoPro kameru na tuto přilbu na kolo. Takže začneme s tím, že sundáme z členky jeden konec, na kterém není tahle tato spřežka. A vyndáme ho z toho držáku. To nebudeme už potřebovat. Teď budeme potřebovat tyto dvě spřežky. Takže navlečeme si to tady. Tady na tuto část přilby to přiložíte. Následně tady přetáhneme a utáhneme. To stejné uděláme na druhé straně. Takže jak můžete vidět, kamera drží pevně. Budou z toho super záběry a samozřejmě taky něco ušetříte, protože nemusíte si kupovat zase držák a tu přilbu. Takže já vám děkuji, že jste zhlédli tento GoPro tip. Doufám, že se vám líbí a pro více GoPro tipu a jiných videí zanechte odběr. Takže čau.